Čejkovice dnes ožily nebývalým ruchem. Není se čemu divit, protože právě v sobotu 27. srpna se tu koná jedna z největších akcí roku, o které jsme si popovídali s jejím manažérem Lukášem Kmentou. Právě se nacházíme na nádvoří hotelu Zámek, krásném prostředí Čejkovského zámku, kde právě proběhlo slavnostní zahájení. Jedná se o 12. ročník dnu otevřených sklepů, 12. ročník putování mezi sklepy. Za mě teda můžu říct, že už je velice těžké zlepšit něco, co bylo předtím, takže dá se říct, že není odlišný o nic víc nebo o nic méně jako předchozí ročníky, nicméně jeden rozdíl tam je otevřený jeden sklep navíc, a to 28. vinař. Takže můžete navštívit 28 otevřených sklepů. Včera byla beseda u cymbálu v místní hospodě Kuželna, to se dá taky považovat za už program nebo součást neotevřených sklepů. A dneska, jak jsem teda i říkal, o 9 hodin přeprodej vstupenek, 10 hodin slavnostní zahájení, byla tu scénka místních ochotníků, slavnostní projev pana starosty, trubači hráli z věže a od 20 hodin beseda u cymbálu zde na nádvoří hotelu Zámek Čejkovice. A jak se dozvědět více o víně a o průběhu dne? Není nic jednoduššího, než si o tom popovídat přímo s vinaři. Na dnešních otevřených sklepech všichni vinaři nalívají ročník 2015. Byl to ročník, který byl velmi povedený, ale průběh toho ročníku byl takový trošku specifický. Určitě si všichni pamatujete, že v roce 2015 bylo extrémní teplo a bylo extrémní sucho. A navíc k tomu byla ještě od přírody nám dána vysoká násada hroznů. Takže hrozny už odara, nebo réva už odara měla mnoho hroznů na svých keřích a do toho přišlo to velmi teplé a velmi suché počasí, což se pozitivně odrazilo na kvalitě sklizně a na kvalitě hroznů. Ale samozřejmě ty hrozny vyzrávaly specifickým způsobem, protože tím, že bylo velké sucho, révu to tolik neponičilo, protože má hluboké kořeny, ale ta vyzrálost těch hroznů byla taková specifická. Byla rozhodně menší výlisnost, takže jako moštu v těch bobulkách bylo méně. Cukernatost byla poměrně vysoká a řekněme množství kyseliny bylo řekněme průměrné nebo možná trošku podprůměrné, takže ta vína dneska působí velmi plně, velmi hřejivě můžeme říct, protože měli samozřejmě větší množství alkoholu díky vysoké cukernatosti v hroznech a ty kyselinky jsou pěkně zharmonizované. A možná ještě potřeba říci, lidé často porovnávají ročník 2014 s ročníkem 2015. 14 byl rok, kdy zase nám hodně pršelo a hrozny docela dost jakoby hnily. A lidé si z toho udělali obrázek, že ročník 14 je špatný a on ve finále nebyl tak špatný. A potom se strašně přechválila 15. Takže já krotím ty, co říkají, že ročník 15 byl ročníkem století nebo dokonce tisíciletí, takže tak bych to nenazýval, ale rozhodně je to skvělý ročník. Já to dělám to víno trošku jinak, respektive ta filozofie vinařství naše je trošku jiná než u ostatních vinařů, řekněme v Čejkovicích, respektive na Moravě. My máme strašně úzkou produkci, my děláme dohromady jenom 8, respektive 9 vín, doplněk to 9. víno je sekt. A z těch 8 vín děláme 6 bílých a 2 červená a ta bílá vína nám tvoří 90% produkce. Takže většina vinařů má 15-20 vzorků, my to opravdu takhle zužujeme. Máme jakoby, hodně se soustředíme na suchá vína, samozřejmě máme sladkou nebo polosladkou pálavu v nabídce, což lidé milují. A z té suché produkce bych rozhodně upozornil na Chardonnay, na které tradičně dostáváme medaile. A teď už čtvrtý rok děláme velmi zajímavým způsobem rulandské šedé, děláme ho takovým francouzským, burgundským způsobem, kdy kombinujeme ležení na barikových sudech a ležení v nerezovém tanku. A to víno je prostě specifické, já tomu říkám tak trochu jiná Morava, takže určitě stojí za toho ochutnat. První jako ročníky byly jako určitě jako o menší jako kapacitě lidí, protože jsme vlastně jako začínali, ale jako dá se jako říct, že jako postupně jako to jde tak, že vlastně jako co rok jako po každý vlastně ty sklepy jako postoupí o rok dál, tak je to vlastně jako o tom, že o 200 až 300 lidí nám to jako přibude vlastně tady to. Takže jako teď vlastně v tuto chvíli počítáme zhruba jako pro rok 2016, jakože tu může být jako 2500 vlastně návštěvníků. Což je pro nás jako pro Čejkovice takový jako optimum, že jako vždycky máme strach jako v to, aby jsme jako náhodou jako nepřijelo náhodou třeba 3 až 4 tisíce osob, protože v tuto chvíli jako nevíme, zda bychom to stihli vlastně jako obsloužit jako tak, aby se to všem líbilo vlastně. Dnešek jako samozřejmě jako to není jako o dnešku ty přípravy vlastně už jako vrcholí 2-3 dny jako před touto akcí vlastně. Je to vlastně jako tady o tom, že ráno jako o
sedmi se jako začíná vlastně jako připravovat sklep, chystat jako víno, už je to jako dávno jako navežené vlastně u toho, ale potom jako samozřejmě jako aby jsme byli hlavně jako na tu půl desátou jako připraveni, jako než jako začnou chodit vlastně lidi jako zákazníci, jako vše už jako musí být jako na svých místech, jako vše jako na značkách, aby to bylo všechno v pořádku vlastně v tomto směru. Takže je to jako o tom chystání, je v tom jako zainteresovaná celá rodina, což tak má být asi vlastně v tomto směru. Ten konec jako přiznám se jako vinař, jako že jsem rád, že pak jako pádne jako ta 19. hodina. Lidi jako když jsou spokojení, tak je to asi jako ten největší vděk a potom vlastně myslím, že většina jako vinařů je ráda, že zákazníci jsou jako přesunuti na vlastně jako do areálu hotelu zámku, kde jako na nádvoří se jako můžou v klidu ještě jako do večera jako zatancovat u cimbalové muziky. Na závěr reportáže jsme si o významu čajkovického putování mezi sklepy popovídali přímo se starostou inženýrem Pavlem Novotným, který také obsluhoval návštěvníky ve svém sklípku. Určitě z těch záběrů sami vidíte, že obec je obležena návštěvníky, že všichni návštěvníci korzují po obci a určitě si musí všimnout, jak to v Čajkovicích vypadá, jak máme upravené vozovky, postříhané trávníky, jak je všude uklízeno. Já předpokládám, že to bude na návštěvníky působit v tom správném dojmu a že se do Čajkovic budou rádi vracet a že o této akci budou hovořit dál a že nám v podstatě udělají takovou neplacenou reklamu. Jako vinař a současně starosta musím říct, že každá taková vinařská akce sem přitáhne spoustu lidí. Přitáhne sem spoustu návštěvníků a je tu prezentována práce čajkovských občanů, protože to vinařství, ať se to zdá být velmi jednoduchá záležitost, tak je to víceméně řehole a je to boj s přírodou, protože počasí ovlivňuje výsledek toho vinařského roku, pak ten vinař ve sklepě musí pracovat tady s tím vínem, takže je to i jakási vizitka toho, jak my tady na Moravě žijeme v symbioze s přírodou a jak se snažíme prostě ty plody, které ta příroda nám dává, abychom je ukázali celému světu. Takže jsme rádi, že český občan, ale máme to i polské příslušníky, že přijíždí k nám a chtějí ochutnat ty naše plody, chtějí ochutnat ty naše vína a to nás zase vybízí zase k tomu, abychom pro příští rok udělali ty vína snad ještě lepší a aby to každý rok mělo stoupající tendenci.